Proč v Bradavicích nepoužívají mobil nebo další mudlovské technologie? Prvním důvodem je to, že elektřina, počítače, radary a další podobné věci kolem Bradavic vůbec nefungují, protože je ve vzduchu příliš mnoho kouzel a čárů. Druhým je to, že kouzelníci můžou přivolat jakýkoliv předmět pouhým jedním slovem, komunikovat prostřednictvím sov, ohně a dalších, jejich noviny mají pohyblivé obrázky a tak mudlovské věci jako internet nejsou pro kouzelníky tak vzrušující. Další důvod je čistě kulturní. Kouzelníci jsou hrdí na to, že nemusí používat mnoho zařízení, která mudlové vytvořili, a dokážou je nahradit snadno pomocí kouzel. Samozřejmě se najdou výjimky. I když mnoha divákům může nedostatek technologií v kouzelnickém světě připadat zvláštní, řekněme si upřímně, že bez toho by atmosféra tohoto světa nebyla tak kouzelná.